Kdybychom se dostali úplně historicky vlastně k tvým začátkům, tak ty vlastně, se, než jsi se dostal k autům, tak jsi začínal vlastně s hradstvím, je to tak? Jo. Studoval jsi nějakou scénaristiku a podobně? Tak. Jaké byly vlastně začátky takhle, mm. před auty? Před auty byly začátky, že já jsem nikdy nevěděl, co budu dělat. A pak jsem si říkal, že se přihlásím na Janáčkovou akademii, že to je takový jako dobrá věc, že tam nebudu muset dělat zkoušky z matematiky a z fyziky a z chemie. <laughs> a, tady, a tady byl Cermat ještě tehdy, to bylo mm. nám jednodušší. Mm -hmm. Uh, nevím, jakým zázrakem jsem se tam dostal. Uh, tu školu jsem docela proflákal, uh, s jedním nejmenovaným spolužákem jsme ji docela hodně propili. Uh, uh, zažil jsem tam vojenskou katedru. Skvělý kamarády jsem tam měl, jsme byli fakt jako do, do, dobrá parta tam. Mm -hmm. uh, moji spolužáci jsou poměrně slavní jakoby herci, já jim nesahám ani pokotníky, já mám na jevišti trém, trému, takže mě spíš jakoby vyhovuje uh, ten styl té uh, televize nebo rádia určitě. A úplně k té historii vlastně, když se dostal k těm autům, že tě začne nějak tak víc bavit a kdy se o ně začal vlastně zajímat úplně od těch začátků. Hele, při mě, já jsem asi moc ani auta nerozeznával. Možná. Mm -hmm si Myslím, že když jsem byl v těch letech 22-23, tak bych nepoznal Sába od Volva. Mm -hmm. <laughs> ne, to zase kecám, asi bych nějaký přehled měl, ale dělal jsem v soukromém rádiu a uh, jsem si říkal, nemám čem jezdit, tak já tady udělám pořád o autech a budu testovat auta, protože to tam nikdo nedělal v Brně. Mm -hmm. Takže jsem začal testovat auta a půjčoval jsem si autáky od brněnských dílerů mm -hmm. uh, a vlastně dělal jsem každý týden pořád o autech. Mm -hmm. A protože majitel rádia měl zároveň uh, regionální frekvenci primy, to znamená měl regionální televizní vysílání, tak jsme se domluvili, že ty auta budeme točit i do televize a tam někde vznikl ten, ten, ten začátek. Mm -hmm. Pravda je taková, že vlastně ve finále zjistíš jednu věc, že člověk dělá třeba i jiné věci, než v životě chtěl. Já to vždycky říkám na oblíbeným spisovateli, což je Johann Wolfgang GT, a on nikdy nechtěl být spisovatel. Viď? On chtěl být fyzik a chtěl zničit Newt na svojí naukou v barvách. A to, že se stal spisovatelem a napsal utrpení mladého Vertra a, a, potom spoustu dalších úžasných děl, to dělal jen tak jako levou bokou, ale de facto vždycky chtěl být vědec. Mm -hmm. A vlastně tvoje úplně první auto bylo co? Nějaká stará moje Škodovka? Nebo... Prosím tě, moje úplně auto bylo Fiat Ritmo 1.9 diesel a prodával mi ho jeden nejmenovaný kamarád v divokých devadesátkách a říkal Pepo, je to auto na krátký tratě, čímž chtěl říct, abych s ním nejezdil do země původu, <laughs> mm -hmm. protože původ toho vozu mohl být složitější. Mm -hmm. <laughs> okay. A nakolik takový auto vyšlo ještě v téhle době před 30 lety? já jsem okupoval třeba za, teď nechci lhát, za 40 tisíc korun. To bylo dost na tu dobu, že? No, je to nebylo moc, to byla prostě jedna devítka diesel. A bylo ojetý samozřejmě. No samozřejmě ne? to mělo naskákáno, nejmenováno, ne, strašně moc kilometrů, mm. ale prostě lilz do toho naftu, jezdilo to za pět litrů, mm. dojelo to, kam si potřeboval, takže, takže, takže si myslím, že to bylo v pohodě. Mm -hmm. Takže ty jsi byl v Brně po té škole, že Janáčkovo bylo v Brně, uh, pak jsi byl jasně. v tom rádiu teda? Uh, přesně tak. A potom, potom to bylo tak, že jsem se s chodou nějakých souher dostal do Prahy a Prima tehdy hledala dodavatele vlastně velkého autosalonu jako mm -hmm. pořadu a oslovila nás, který jsme dělali tu regionální, ty regionální auta, jestli bychom to nechtěli zkusit, takže my jsme vlastně z té komunikace mezi uh, Brněnskýma dílerama, přeskočili do komunikace vlastně mm -hmm. s importama značek v České republice. To byl jaký rok, tady ty začátky toho autosalonu. Ty, hele já nevím, kolik je mi let vlastně, jo, takže <laughs> máme poznámka, Můžeme to no, říct. <laughs> můžeš to říct. Nevím, bylo to třeba 2000-2001, si mm -hmm, myslím. no, už... Takže dlouho to dlouho. Černobílé, na to bylo. <laughs> ne, to nebylo, to už bylo barevně, ale byla to taková uh, zábavná doba televize, a on ten autosalon ze začátku byl poměrně. My jsme se snažili být revoluční, a já jsem říkal: hele, když vlastně děláme pořád o autech, tak to jsou jako technologicky a technicky špičkový výrobky, pojďme ten pořad dělat podobně, tak jsme třeba vysílali 16.9 poprvé ten mm -hmm. autosalon. To znamená, mm -hmm. natáčeli jsme ho 16.9, mm -hmm. jenomže 16.9 tehdy ty televize ne neuměly automaticky přepínat, mm -hmm. takže ty jsi musel na tom ovladači najít tlačítko 16.9 a ten anamorf, ten roztažený obrázek, kde jsme všichni vypadali jako lepkouni a všechny auta jako dodávky, tak jsi musel vlastně zmáčknout, aby ti to udělalo, aby ti to zcvrklo ten obraz. Mm -hmm. uh, protože samozřejmě, pokud uh, tehdy se vysílalo 16 9, tak to byl takzvaný letterbox a bylo to 4 -3, mm -hmm. akorát už ten obrázek byl dopředu sražený. Takže... To, to si od mladí nejsme zase ještě pamatovali. Je? Pamat... No, je uh, dělali jsme třeba první QR kódy do vysílání. Mm -hmm. jo, V rámci jako injektáží, kde mm -hmm. jsme dávali třeba údaje o těch aut. Uh, takže uh, experimentovali jsme, dokonce jednu dobu jsme experimentovali i ze 3Dčkem. Vlastně mm -hmm. natočili jsme jeden uh, autosalon ve 3D a chtěli jsme vysílat autosalon jako standardní a potom třeba 10 minut ve 3Dčku, protože to bylo třeba 2010-2011, to bylo takový velký boom 3 d televizí, možná to bylo i dřív 2.7, 2.8, ty brejle, že jo, modrý mm -hmm. sklíčko, červený sklíčko, tak jsme to si vyzkoušeli, protože když točíš 3D, tak je to úplně vlastně jiná práce s tím obrázkem, s tím, jak to točíš, protože to jsou dlouhý záběry, musíš si hrát s tou vlastně 3 dčkovou perspektivou, ale nějak jsme stroskotali na tom, že tehdy televize vysílali s bídou SD a kdyby jsme jim dali pořád ve 3D, tak to by úplně, úplně jako nezvládli. Pomohli tobě a pomohli to by při natáčení vlastně při té tvorbě toho autosolu, z té školy a co se tam vlastně naučil, nebo Hele, dramaturgii a tak? Asi jo, spíš máš takovej, v čem ta škola byla jako super, že tě naučí, naučí takové základní věci, jako dobře mluvit, že máš v té mluvě všechny písmenka, a když řekneš uh, prdět, tak máš na konci t, jo, mm. uh, takže na to se tam hodně dbalo, aby v podstatě, uh, když něco chceš říct, tak aby měl ten nástroj, kterým to děláš, uh, aby měl ty písmenka uh, všechny, takže spíš si myslím, že to bylo v uh, v tom, že jsem měl nějaký technický náskok v, těch výrazových prostředcích, než aby to byly třeba znalosti nebo, mm. nebo cokoliv jiného. Máš nějaký jazykový cvičení, co třeba používáš před začátkem natáčení? Jasně, a... Libra, rubl, dolar, Libra, rubl, dolar, Libra, rubl, dolar. Pojď na to. Mm -hmm. jo. No, já, <laughs> jo. já zase používám nejkulatěulinkatější. linkatější. Jo, jo, ale... můžeme bejt. můžeme zprostý tomu... no, být. Můžeme. Úplně extra. můžeme. Jo. no tak já jsem měl kantora na herectví a ten vždycky říkal, Pepo, to bylo za to táče, jo. Ten vždycky říkal, galmer mrdal, husáka, štrůgal, mrdal na <laughs> Takže... Tak je občas to... Používám, ne, jo, jo, jo. jo. To, no, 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 Když mě čeká nějaký elektromobil, tak si to řeknu desetkrát. <laughs> zkoušíme. <laughs> díky, že jste se dívali celou epizodu tohle podcastu. Nejdete na herohero.co lomeno tak podcast. A zároveň díky moc našemu partnerovi Kempery za tohle skvělý karavan studio v pohybu, takže pro více informací na kempery.com. Díky. A čau. Čau.